Čau, čau, čau lidi. Tak jsem tady s dalším dílem pro CZTR grafiky na Českou republiku. Ti vývojáři se pustili na podzim do velkého díla, takže slibujou na Facebooku, i když já ho teda nemám, ale můžu ho číst, takže vyjde ještě do konce roku nějaký velký upgrade, nevím jestli velký, ale určitě bude zajímavý, takže se máme na co těšit. Já si tady nahraju hru a to bude, která CZTR, IT, ano, myslím, že jo. Jo. A my jsme minule. No, ani nevím, co jsme minule. Že jo. Podíváme se na plán list. Plán. A koukneme se, co máme kde hotovo. Hotovo. Tak, tak, tak. A tak. A tady taky tohle. A tohle máme to hotovo. Ale teď já bych chtěla teda, abych řekla pravdu, uzavřít tady ten severní kruh. Tady z toho Ústí nad Labem do Liberce, je to tak? Stráž nad ní jsou Liberec, ano. Liberec a tady to teda tu trať táhnout dolů, aby se to uzavřelo, ten okruh. No, není to tak jednoduché, jak se to na první pohled zdá, protože ta Praha tady má tu trať sem a já tady budu muset udělat nějakou odbočku směrem nahoru do Neratovic, přes řeku, sem do Menátky nad Jizerou a dále nahoru. Ale dostat se z té Prahy nebude takový úplně jednoduchý úkol. Ale i když já tady mám vyvedenou trasu nahoru, no, mám ale, že?
Tady, Praha Liberec. Tak to už máme hotovo. Přejmenovat. Výborně, hotovo. Takže co všechno máme hotovo? Tohle, tohle. Tohle. Všechny tyhle ty tratě jsou hotové. Tak to teda mám obrovskou radost. Takže je to super. No. Zase bychom se možná mohli zaměřit na nějaký ten průmysl. Protože ten jsme v poslední době nějak pominuli. Teda já jsem ho pominula úplně tak nějak. Tady je taky krásně vidět, které tratě jsou natažené. To je nádhera. No. To vyladím asi ty stanice, ale to asi za kamerou. Protože to by vás možná nebavilo. Si myslím, tady je někde spousta pošty. Někde jinde spousta uhlí, hlavně hodně cestujících. Takže je to takový, je to třeba doladit. A možná vyměním nějaký ty vlaky nebo auta, které budou staré. No nic, tak se mějte zatím a jsem ráda, že jsem s váma zase něco probrala, něco postavila, něco jsme tady udělali a příště se zase uvidíme. Tady jede. Že je to krása. Že je to krása. Mašinky. Kolik pak si vydělal, vláčku? 1,5 milionu? No, tak to seš kabrňák. To seš kabrňák. Takže seš dobrý kluk. Vyděláváš penízky. A to je důležitý tady v té hře, protože bez peněz to nejde. Tak jo, tak se mějte zatím a čau, čau, čau.